Uvidíme se později. Jistě. Moc děkuji. Naschledanou. Semir Slobodan. Měli bychom se s ním co nejdříve sejít. Příští týden to vypadá na cestu do Sarajeva. Proč si do toho projektu zapojil Šeherezádu? Nemohl jsi vybrat někoho jiného? Je nejlepší a teď na ničem nedělá. Na tomhle jsme se nedomluvili. Na čem jsme se nedomluvili? To se tě jako mám ptát, s kým mohu a nemohu pracovat? Jistě. A ty ses mě ptal, jestli s ní můžeš pracovat na Dubaji? Nechci, abys s ní pracoval. Důvod?